Ahoj všichni. Dneska budu mluvit o mojí rodině. Tak, protože mám velkou rodinu. A hodně velkou rodinu. Hodnou velkou rodinu. Tak, mám... musela jsem dělat seznam, protože mám velkou rodinu, takže bych za no bych pomněla jo pomněla. Tak možná ty váš víte, že mám manžela a Martin Zurich, možná víte, protože má YouTube kanál a mluví o politice, politics, a taky mluví o Bohu. Taky mám dvě děti a tři nejvlastní děti a jednoho adoptivního syna. A jeden zeta, jednoho zeta a jednu snachu. Tak, všechny máme osm děti, jo. Taky od nich mám pět vnoučat. A moji rodiče jsou rozvedení, tak mám nevlastní otec, ale můj táta není ženatý, tak nemám nevlastní matku. A co ještě? Martinovi rodiče, taky jsou rozvěděni, tak mám dva tkaní a dvě tkyně. Jo. Co ještě mám seznam? Měli jsem jednoho bratr, ale zemřel. Mám tři neteže a jednoho synovce. Od jedna neteže mám další dva synovce a jednu netež. Protože moje netež má tři děti. Tak. Měli jsem dva švagry, ale jeden zemřel. Zemřeli oba, moje bratr a Martinův bratr, zemřeli spolu na dům byl. Ohem, tak zemřeli spolu.
Co ještě mám? Mám jednu švagru. Mám jednu švagru a Martinovi sestra. Možná taky mám možná švagru, protože můj bratr byl ženatý, když zemřel. Od švagry a švagru, od Martinův bratr a Martinovi sestra, od nich, mám dva synovce a dvě neteže. Tak moji rodiče mají hodně bratry a sestry. Tak mám 7 strýců a taky mám 7 tet. They have mají děti, tak mám 31, jo. Mám velkou rodina. První bratrancu. Jo. První bratrancu. Ale bratrancu má všechny bratrancu a má hodné děti. Tak já nevím, kolik bratranců mám, a první a druhé a třetí, protože mám 31 první bratranců. Tak to je hodné lidi. Nemám žádný prarodiče, protože všichni zemřeli. Všechny zemřeli. Není je. Tak nemám prarodiče. Ještě už nemám. Ale měli jsem strží. Tak to je moje rodina. To je hodné lidi a všechny bydlí v Americe, except kolem or bez, já nevím, kromě všichni lidi, moje rodina, bydlí v Americe, kromě jeden tykan a jedna tkyně, Martinovi mama a Martinův nejvlastní tata. Bydlí v Čechách. Tak, to je moje rodina. To je hodně lidí, ale má hodně rodina, má velkou rodina, má velkou lásku, jo? To je pravda. Tak, příští týden. Ciao.